Zdravím vás u Daily Challenge 24. března. A nemusím se mrknout na to, co je potřeba plnit dneska. Tak, jako první máme splnit misi Anthonyho Foremana. Ukážu pak na mapě, kde ho můžete najít. Potom jako další challenge zabít a oškubat dva kondory. To je zase záležitost pouště. Pak rovněž ukážu na mapě. Tak tady máme 10 zabitých hráčů v showdownech, tak to stačí si spustit showdown z quick join menu třeba a tam prostě zabije čímkoliv, co budete mít po ruce. Pak třikrát zvednout hráče, to je možný, pokud hrajete s kamarádem nebo pouze. No vlastně jo, musíte být pouze, nebo pokud hrajete tým proti týmu třeba v těch showdownech. A takže to je záležitost týkající se tady tohodle toho. A potom 5 provisions cooked at campfire, takže provisions to je jakýkoliv jídlo, on tady nějaký statistiky dobírá. Takže jakýkoliv maso, ať už kořeněný, nekořeněný, to je jedno, prostě něco uvařit na campfireu. A navštívit Coulter, zase ukážu na mapě. Dokonce tam je i teleport, takže se tam můžete rovnou naportovat. A třikrát vyčistit zbraň olejem. Tak, teďka teda ukážu Coulter, kondory a toho Anthonyho Foremana. A takže Anthony Foreman, začnu tady z té pravé strany mapy a pojedeme pak doleva. Takže, kde to máme? Anthony Foreman je buď v Rhodes nebo v Saint Denis. V Saint Denis je tady takhle někde zhruba. To ukážu. Jo, tady takhle někde zhruba u toho salonu. A v Rhodes je tady Anthony Foreman. Vždycky se vám zobrazuje na mapě ten, k jakýmu jste blíž. Takže když budete tady, nebo už tady někde třeba, tak se vám začne zobrazovat ten v Saint Denis. Kdybyste byli tady, tak se vám bude zobrazovat ještě furt ten v Rhodes. A potom Coulter, to je taková opuštěná vesnička, jakoby pár baráčků tady. A sem právě existuje i ten teleport, jak jsem o něm mluvil. No a přejdeme na kondory, kde můžete najít. Tak kondoři hodně tady v té oblasti, kolem Fort Mercer, tady takhle v této oblasti a buď poletí nebo bude třeba sedět na nějakým tam kaktusu nebo něčem. A většinou jsem ho zaregistroval jako letícího. A taky taková poznámečka, že by se měli nejvíc vyskytovat v době mezi 6. a 20. hodinou. Tak a my si teďka půjdeme něco poplnit. Já udělám třeba to vyčištění zbraní. Nebo já vám to jenom ukážu, já žádný zbraně nemám, špinavý, teďka ještě nemám velký bonusy. Takže já vám to jenom ukážu, jak na to. A sám to dělat nebudu. Najdete si na nějakou zbraň, i když jo, tak to půjde. Takže třeba shotgunu mám už zasviněnou, takže já to vyčistím. Jo, musíte dát to maintain na té zbraní. A teďka jak to držíte, tak R-kem máte clean, takže dát R-ko. A začnete čistit. No, teď z toho můžeme odejít. A musíme vzít něco jiného. Já se dělám, co mám nejzašpiněnější, aby to mělo efekt aspoň nějaký. Tady to čištění. Jo, rolling block, takže vezmeme rolling block, ten taky vyčistím. Tak, paráda. To bychom měli.
A je tady ještě něco? Improved bow, ale to asi nemá takhle. To takhle nejde čistit, protože to není kovový. No tak dobrý, tak to bychom měli. Já teďka vezmu jednu tady tu. Ten Navy Revolver. Tak a tím pádem máme splněny už všechny tři zbraně na vyčištění. No já se teďka půjdu najíst ještě tady do kempu. Protože mám furt podvyživenou postavu. Tak, paráda, já se na něco mrknu jenom rychle, jestli mě to takhle bude stačit splněný. No vypadá, že jo. Tak, teďka zkusíme něco tady vycraftit na ohňu. Já se podívám, kolik mám třeba Big Game Meat, už jako uvařenýho. Plain Big Game. Jo, můžu udělat 5 mas, úplně v pohodě. Jedno si dám ještě teďka. Aby mě to trošku aspoň ubilo. A bude hotový Big Game tady, dáme plain, hotovo. Tady to maso pak můžete získat třeba z vlků nebo z aligátorů, který jsou v Lagrasu. Vlastně nám se stačí jenom naportovat do toho Lagrasu a rovnou je tam máte před sebou, jak na talíři naservírovaný. Proto používám tady to maso, protože je strašně jednoduchý ho získat. Nebo třeba z těch, že jo, z králíků, to je taky jednoduchý na získání. Tak, tím to máme splněno. A můžeme jít na další věc. Třeba teďka můžeme splnit to navštívení Coltru. Takže jak jsem říkal, stačí jenom přijít k portu, tady hodíte. Kurňa, kde to? Do prdele, tak je to možný. Coltr hodíte. Dneska budete mít splněno. Možná budete muset kousíček zajet jakoby do té dědiny, ale nic dlouhavého to rozhodně není. A teď nemám koně, takže bez koně, ale stačí jenom takhle přijít blíž a už máte hotovo. A teďka armadillo chcu. Teďka jdem do armadila. Najít nějakého toho Kondora. Blbý je, že potřebuju 2. A kde to máme? Já bych chtěl tady sem zhruba, tady je taková velká oblast, kde mají možnost se spawnovat. Že bych chtěl zajet tam. Zkusit, jestli budu mít štěstí nebo ne. Včera, když jsem dělal challenge, jsem tady měl štěstí s hadem.
Teďka je tady plno zvířat, tak uvidíme, ale ono teďka je na to blbá doba, ono je 2 AM, což je 2 hodiny ráno. Na tohle ptáka je dobrý, jak jsem říkal, těch 6 až 20 hodin. Někde tady v tom rozmezí. Takže budeme muset asi chvilku počkat ještě. Protože ono tady celkem trvá. No a zatím aspoň jedna taková menší rada ještě. Dneska je u Moonshinera v challenge, že máte vypít... Jo, počkat, ale to je Strong Moonshine, myslím. Já jsem si to blbě vyložil, já se podívám radši ještě. To je Strong Moonshine, takže ne z Collective Blue nic vypít, ale... Když přijedete do ty svý palírny, tak pokud máte výrobu nějakého Moonshineu, tak se tam napijte u svého baru, pokud teda vlastníte bar, a tím by se vám měl splnit challenge. A poslední dobou se mě stalo, že se to občas seká, takže když tak přenačtěte na jinou season. Protože ono to občas dělá bordel prostě. Je to Red Dead, no. Ty bugy jsou tady celkem hodně častý. No, teďka máme 3 hodiny. Necelý 3 hodiny. A musíme ještě počkat na toho Kondora, protože teďka se nám tady nikde nenaspawnuje. No, já dám střih, až to bude u těch 6 hodin, až narazím na nějakého kondora. Jsme zpět u Red Dead a už tady mám i mrtvýho kondora. Takže paráda. A jsou vlastně tady furt ty stejné lokace, kde jsem předtím to video ukončil. Jenom stačilo, že padla ta 6. hodina a začali se tady spawnovat ti ptáci denní. To už je perfektní úplně. Jednoho toho kondora jsem chytl hned tady. Je to vlastně ta stejná lokace. Právě jsem kousek vody, ale takže teďka to zase zkusím vzít zpátky. Tam, kde jsem to měl původně označený. Ale tady máme i Bald Eagle. Takže když tak, tady je Orel. Na té skále naproti. Paráda, to je dobrý vědět. A teď potřebujeme dalšího kondora. To vypadá jako kondor, protože je to hodně veliký, ale doufám, že to není jenom havrán. Kurník, co to je? Já se k tomu musím dostat blíž. To je taky ten eagle. Jo, to je taky orel. A orlí pera myslím nemám, toho taky si vezmu.
Tak, teďka zkusím dojet zase zpátky tam k tomu místu. Kde jsem to měl označený původně a kde to mám označený i teďka. Doufám, že tady bude nějaký další kondor. Jednoho už mám, ale potřebujeme dva, což je problém. Protože oni lítají osamocení, to není jak havraní ve hejnu. Tady je Moonshine, ale ten teďka nechci řešit. Teď potřebuju jenom toho jednoho kondora, který chybí do splnění challenge. Tady to nevypadá úplně nejnadějněji, tyjo. Já jsem čekal, že tady za chvilku poletí další a ono zatím nic. Toto? Jo, tady máme kondora. Ráda. On spadl dolů, no to mě... To snad ne. No tak to je dobrý, to mě moc neubralo. Toto je naštěstí v pohodě. A tím to budeme mít splněno. Tak tady já se s váma rozloučím. Děkuji vám za sledování, za vaši podporu. Budu moc rád, pokud se vám video líbilo, když mě sem hodíte like a odběr třeba. A uvidíme se zase u dalšího videa.